že velký kola dnešního dne byly odpálený krásným startem Zdeněk Verta. Tam dal velkou zavíračku Tomáši Kadlecovi, ale teď se vrátíme zpět na čelo, a to je Jakub Skripek z Pavelitu Brno před Honzou Šrámkem, vidím na taky Ondřeje Šimunka, Petra Mošnu, na té čtvrtý příce tam bude ještě velká mela o tu bednu této kategorii, je tam taky Juraj Vančo, Zdeněk Verta na šestce, Pavel Černý na místě sedmým, takže na čele se nám nic nemění, Jakub Skripek z Pavelitu Brno si v této finálové jízdě je pro vítězství před Honzou Šrámkem a Ondrou Šimunkem.